Vítám vás a zdravím u dnešního Eurotruck Simulatoru 2. A opět tu mám pro vás tutoriál na standalone mapu a jsou to dvě mapy. Jednou je fikcína Polska, mapa, kterou autor je Jakubek. Je to známá mapa v měřítku 1:5 a pro hru ve verzi 1.3.9. A druhou mapou je Šlakbufka, což je úplně nová mapa od Buveka a nabízí nám takové propojení téhleté mapy fikcíny Polska s Německem do Drážďan. Přidává to tam takovou velice zajímavou silnici, a takže nám nic nebrání a pojďme se na to podívat. Opět začínáme stejně, založíme si nový profil, protože to je standalone, čili samostatná mapa. A je to na Polska. A Šlakbufka, tak dám takhle ve zkratce. Dáme si tam samozřejmě obrázek. Jinak všechny mapy budete mít v popisku. Všechny mapy a mody, tedy mapu fikcína Polska od Jakubka a od Buveka. Šlakbufku, což je česky, to znamená cesta raketníků. Tak dáme si tady, pojmenujeme VTS firmu. Tohle to si vypneme, otevřeme si tady správce modifikací a máme tady fikcína Polska a Šlakbufku od Buveka. Tady teďka to je, že to udělá Matamet. Tak jdeme na to. Takhle si to dáme na to. A přidám si tam samozřejmě vylepšený Router Advisor, což je navigace. Odstraníme si křížky, aby to vypadalo co možná nejvěrněji. Dáme si tam i teďka ony populární ruce na volant, pěkně ty potetovaný od Gonzála Silvy. No a teďka si tam dáme nad ní úplně klasicky samozřejmě fyziku, vylepšíme, což je Realistic Physics mod od Franka 6046. Tohle vylepšíme si ještě klávesnici. Tenhle ten, aby nám to lepší to se točilo. Dáme si tam teďka zvuk. A to vylepšíme si dopravu zvukovou a tyhle ty zvuky z workshopu. No a když jsme u toho, tak si tam můžeme ještě přidat realistický déšť a hrom zvuku a zároveň si tam vylepšíme onen déšť. A ještě když jsme u toho, tak si můžeme tady zrovna dát realistické počasí, což je Realistic Brutal Weather 5.8 od Kase. Ještě si tady dáme nějakou tu dopravu. Kde pak ji máme? Tady to. Ne, dáme si to takhle pryč, tak si se nebudu zdržovat, dám si tam teďka Feel Environment, takhle nad. Podíváme se. Tu dopravu máme zde. A podíváme se, kterou si dáme. Verze 39A. Tak tady tu z workshopu si tam dáme a dáme si to tady pod tu dopravu. Pěkně, aby nám to šlo. Tohle by mohlo být, takže máme tady odstranění bariér, TT Router Advisor.
ruce na volant, fikcí na Polsky na 5, šlagbůvku, definice, realistickou fyziku, 7.1 od Franka Fortisix, dynamickou fyziku, na klávesnici fyziku, vylepšení dopravy, vylepšení zvuku dopravy, fixes pak, tam mám realistický dash a hrom. Zvuk od kase 3.8, realistické brutal weather, což je počasí 5.8 od kase a feel environment 3.1, vychytávku na stromy a trávu a to by mohlo jít. Upozorním ještě, že to natáčím kusce, tady si dáme Polska BMG nebo MBD, samozřejmě si přepneme do toho módu, aby se nám správně objevila ona mapa, takhle by to mělo vypadat a už jdeme na to a už se nám hra načítá. Chvíličku si počkáme. Rychlé SSDčko, takže mám už tady onu mapu, což je fikcína Polska, ta sahá až sem nahoru. A tady je šlagbůvka, jo, tady jsou Drážďany. A my se vybereme takovou klasiku, tady Vroclav. Začneme ve Vroclavi, nechceme výuku. No a už se nám to pěkně načítá, můžeme vyjet s prvním nákladem. Máme to Vroclav Biskupice. Kde pak to jsme? Tak máme tady takový krásný náklad. Tohle si odstraním ty zrcátka, tak můžeme nastartovat. No a vyjedeme na trať. Já se ještě rozlínu. Ano, tady musíme s těma paletama trošku prokličkovat. Takovýhle rébus mi tady připravili na začátek. Tolik palet tady mají. Určitě to jsou nějaký europalety. Jak ten TT Router Advisor, to je ta lištička nahoře, co vidíte. Samozřejmě dá se tady F3 minimalizovat nebo úplně vypnout. Používám to velice rád, je to hezký, ale tady to ani nemusím použít. Podívám se, jestli něco jede, jede autobus, takže si máme směrovky jak a blinker a jdeme na to. No, už můžeme krásně tady jet. Dojedeme s prvním nákladem. Jinak tohle ta fikcína Polska je velice pěkná mapa a ta šlagbůvka je takový její add-on, by se dalo říct. Což beru za velice povedenou věc. Protože s touhletou mapou se ta určitě setkáme někdy na příštím streamu, který plánuju, ale jeden míní, druhý neví, tak uvidíme, kdy ty, ale rozhodně to v nejbližší době pojedu. Tak krásně. Nám to tady jede. Je to jedna ku pěti, jakže to tam máme daleko? 20 km, no. To... ta mapa není čistě jedna ku jedný, aby se vybral každý kilometr, ale jedna ku jedný, jedna ku pěti je taky docela pěkná garda času a kilometrů, protože to tady utíká zhruba čtyřikrát všechno pomalejc, než v klasickém Euro Trucku 2, který máte nějakou 1:19. Tady vám přistává auto. No jinak vidíme, že všechno funguje krásně. Mapa
lampa, úplně bez problémů jde, to vypadá moc hezky. Jinak vy si tam můžete dát ještě další vychytávky, které používám, a to od Jessiceta nebo Traffic Maniaka, ty dopravní doplňky, jako jsou sportovní auta, klasická auta, motorky, návěsy, náklady, prostě všechno s touhletou mapou je až na minimální výjimky kompatibilní, tyhle ty dopravní doplňky, ty jsou, ty běží úplně bez problému. Máme firmu v dohledu, ale ještě nám to bude nějaké chvíli trvat, než se k ní dostaneme. Tady už je 70. Už je to 70, dobrý. Můžeme docela fičet. Se docela řítím, my se ještě tadyhle musím přibrzdit trošku a my se tady odbočíme, najdeme si tady na ten sjezd. Je hnedka tady za tím mostem. Jinak ten film Admirement je velice výborná vychytávka z workshopu na Steamu, protože to předělává to tu přírodu takových krásných jemných tvarů, hlavně ty listy a tráva vypadá opravdu velice povedeně. No už přijíždíme na firmu. Zpracována opravdu velice pěkně. Tak už jsme v těch Biskupicích. Tak budeme odbočovat. Ještě kousek. Pak se nám to ukázalo, ta firma. Ukazuje, že jsme přejeli. Ale myslím, že jsme správně. Dáme si opět tady odbočku, takhle. Tak a tady do těch vrat by to mělo být. Krásně. Žlutou barvu má. Jsme tu. Tak kam pak to chcete? Tak ti to dáme dozadu. Není problém. Dovezem až na místo. Tram teda a jsme tu. A je hotovo s prvním nákladem. No a mohli bychom klidně vyrazit zase s nějakým tím nákladem na trať. Tady je na spojitost dvou map, které fungují nezávisle, ale vzájemně. Se tady propojit samozřejmě.
nezávisle dohromady, myslím, je to Šlagbůvka, je takový addon pro fikcí na Polska. No a ode mě to je všechno, doufám, že se vám tohle video líbilo. Uvidím se s váma tady rád a uslyším u dalšího tutoriálu z Eurotrack 2. Přeju vám mnoho šťastných kilometrů a třeba i hodně zábavy tady u spojení těch dvou map, fikcijní Polsky ve verzi 1:5 a nebo tady mají předělávku zvuku v menu a nebo i u nějaké jiné mapy, ale tohle to byla fikcína Polska ve měřítku 1:5 a Šlagbůvka addon do této mapy. Ještě se můžeme podívat na mapu světa. Tak tady je fikcína Polska, takhle až nahoru. No a tady je ona Šlagbůvka, tady ta silnice. No a já vám děkuju za pozornost, mějte se krásně, mějte se fajnově, rád se s vámi tady uvidím u nějaké další mapy a u dalšího tutoriálu, nebo třeba u mě na Steamu, kde si můžeme v modech napřímo klidně promluvit a můžete se zeptat, a to nejen tady v komentářích dole pod videem, ale i přímo tam, takže mějte se krásně, mějte se fajnově, za mě je to vše. A ano, tohle je upoutávka na stream. Takže díky moc a děkuji všem za lajky. Doufám, že se vám tohle video líbilo, tenhle ten tutoriál. Děkuji všem za lajky, děkuji všem za odběry a zase příště tady u mě. Mějte se krásně, naschle a čau. Zase příště nějaké zajímavé mapy.